Takže Slovensko nejenom, že bude silné, ale Slovensko, a to znova budu opakovat, ano, nebudu to psát, Slovensko padne do také energie, že bude čistý socialismus. Může se tomu někdo vysmívat a může říkat, Gabriel pláca blbosti, neplácám. Slováci budou jednotní, ano, a potom přijde spojení Česko-Slovensko, ano, matice největší, obrovský stát, krásný, prosperující, finančně nezávislý. Hned na to se bude měnit měna. Žádné euro, ale československé peníze, že z toho padne celý svět na prdel. Československo bude silné. Nikdy tak silné nebylo. Jak vnímáte to, kam se vlastně, kam spějou technologie, co na nás vymýšlejí dopředu? Že víme, že možná přijdeme o hotovost, že nebudete moc platit hotovostí. Je tu někdo, kdo se ještě snaží třeba se tomu uchránit, že prostě tu kartu využívá minimálně? Kdyby to nastalo, tak už jsme totální otroci. To víte, že jsme otroci od narození, máme rodné čísla, prostě jsme zmanipulovaní vším možným, dělají se s námi, co chtějí. Ale jestliže už nebudeme mít ani tu hotovost, co budete dělat? Jo, přesně, ano, ano, držet hubu a krok a poslouchat jako poslušný pejsek, jo. To je přesně ono. Jsem zvědavá, kdy nám budou holit hlavy, jako jo. Máme chodit všichni v červeném tričku. Chcem vám něco ukázat, pozrite se přímo na to práškování, ty dlouhé čiary. Pozrite, jedna čiara cez druhu. Jedna čiara. Pozrite, ako vyzerá tá obloha. Jedna čiara cez druhu v písku. Ho, hlásím evakuace českého národa. Pryč okamžitě z České republiky. SOS, okamžitě. Prezident nefunguje. Pryč s tím. Pryč s prezidentem. Halo, já už bych ho nevzala do huby ani mobilem. Já radši nezaměňu jeho jméno. Konec České republiky, přátelé. Česká republika rovná se Ukrajina. Evakuace osob se týká pouze českých občanů. To znamená lidí, kteří se narodili v České republice, Ukrajina spolu, ať se tady klidně zůstane. Protože oni, ať se zaplatí. Jejich hovna, ať se oni zaplatí. Takže oni nás nechtějí jenom okrást, oni nás nechtějí jenom připravit o svobodu, oni nás chtějí zničit a nahradit nás robotama a umělou inteligencí. Takže tohle je jejich cílem a tahle vláda fialovýho hnusu ta pro ně pracuje. Představte, že se někdo takhle narodí, jo. Má třeba 80 kvíkve nebo 107 kvíkve, nebo já nevím, co ještě. Ahoj holko, ahoj kluku, ahoj holko, ahoj buku, ahoj holko, ahoj kluku, ahoj holko, ahoj buku. To je krásný, tak blokujete nebo neblokujete? Toto je jenom malý plamínek, Jakub Neti, který tady je, ale věřte, že i vy jste plamínky a každý plamínek dokáže zažehnout velký plamen. Rusko má určitě válku vyhranou. Je to stát, který má úplně jinou mentalitu. Proti takovému státu jde těžko bojovat rozmazleným západem, jo? Kde Američani nedáte jim hamburga a oni ječej. Proto z tohoto místa jako regulérně zvolený generální konzul Československa vyzývám vládu, korporace Česká republika, aby odstoupila, aby okamžitě zahájila jednání o předání moci, pravomocí lidu Československa, a to neprodleně, protože tato fakta budou nahlášena nejenom Ruské federaci a jejímu ministerstvu zahraničí, nejenom republikánům Spojených států regulárně zvoleného a podvodem odstaveného Donalda Trumpa, ale i mezinárodním jednotkám ŠIF, které jsou stacionovány v Německu. Matučaja voda, velikaja.